jedno knížectví. A v něm tenhle mlýn. Rukou pevnou a pracovitou tu vládu mlynář máchal se svou ženou. Ti měli syna Petra, kluka, jak má být. Takhle šťastně a spokojeně by si Máchalovi žili, nebýt toho, že se jednomu knížectví zdálo, že se v druhém mají lépe. A to, že je příčina, proč se v prvním mají zlé. A třetí knížectví počkalo, až se první dvě pobíjí. Čtvrté knížectví dělalo totéž, páté se přidalo k třetímu, šesté k čtvrtému a sedmé zbrojilo a čekalo, až jak to dopadne. Bylo to, jako by všichni ztratili rozum. Války mezi knížectvími se vlekly celých dlouhých 10 let. Z Petra se zatím stal statný mládenec. Za to jeho tatínkovi sil ubývalo, starosti, ale hlavně smutkem. Během války totiž zemřela Petrova maminka. Pane správče! Prosím. Pane správče, vy jste tvrdil, že tato válka nám přinese blahobyt. Já se ptám, kde je ten blahobyt? K vašemu úplnému blahobytu, pane kníže, stačila jediná věc. No? 5000 dukátů, abychom vyhráli. No a proč jste tedy válčil, když jste těch 5000 neměl? Od toho vás přece mám, abyste těmto věcem rozuměl. Vaše jasnosti. Ale mě nebaví vládnout. Mě baví chodit na lov, jenomže po té vaší válce není v lese už ani koroptička. Ale kdybychom postavili vojsko dřív než ostatní, čemuž bychom ovšem potřebovali těch 5000? No, jste se zbláznil, sakra, kde mám klíč? Klíče? No klíč. Klíče. Dobré jítro, tatínku. Dobré jítro. Nevíte náhodou, kde jsou mé klíče od pokladny, Adélo? Ne, tatínku. Angelino. Ale papa. No co papa, tak kde jsou, Adélko? No, nevím, tatínku. Ale... No zapomněl jsi, že si klíče přece vždycky dáváš sem. Sem. Ne. Tam jsem ho nikdy nedal. Tam? Ne. Sem. Aha. No. Prosím, to jsou veškeré... Veškeré? No, veškeré naše finance. A mě jsi slíbil na nové šaty. No to snad ne. Dáš to sem! To, ty peníze potřebuje kníže na nové vojsko. 5000. Jakživ jsem neslyšel Adélku, že by něco potřebovala. No protože já jí všechny svoje šaty dám, ale... a pak nemám v čem chodit. Ale... Pu... Pu... Pus... To! To jsou státní peníze! Ale Angelino, nepláč, já žádné nové šaty nechci, mně stačí tady tyhle. No, Giuso, takhle se nikdy nevdám! Ale vdáš! Angelino... No, to mám dělat všechno sama, Leno Šilínino, no podívej se, no! Na! Je, pan správce, to mám ale pomocníčka, že? Ano, běž. Ať se ti to nespálí. Moc nás těší. Tak co, Dorotko, už jste myslela na nás dávat? No, ten, na koho já si myslím, ten by si mě asi těžko vzal. A co takhle mlynář Máchal? Máchal? Ten dědek. Myslel jsem, že jste chytřejší. Kdyby si ho teď nějaká šikovná, mladá ženská vzala, tak by zanedlouho ten mlýn mohl být její. No ale vždyť má syna. To se dá lehce zařídit. Jo, aha. Kočka. Kuchyni. Thank you.
Dobrý den, sousede. Dobrý den. No vy tady máte ale spoušť. No jdu náhodou kolem a cítím, že se vám tady něco pálí. Nepotřebujete pomoc. Děkuju. Ale tohle je přece ženská práce. Neuplynulo ani pár týdnů a byla svatba. Nadarmo se neříká, chceš-li udělat ze starého muže blázna, dej mu mladou ženu. Tak a za tyhle ty peníze, Františku, koupíme to pole dole u rybníka. Ale Dorotko, to je spousta práce navíc, nám stačí mlýn. Ale Františku, když ty máš přece síly za pět. A nebo si připadáš starý, co? Ne, ne, to ne. No tak, ať se ti to nepřipálí. To máš ale hodnou ženu, co? No to mám. No jiná by to všechno dala na parádu. Jakým právem jste dala propustit všechny čeledíny? No doktor Jakšik viděl, aby v práci ve mléně zastávali dva lidi. No, no bez toho se jenom flákáš. No a peníze na rozhazování nemáme. Tak řekněte něco, tato. Ale Petře, Dorotka má pravdu, však to nějak zvládnem. Františku? Ano, Dorotko. Nezapomněl jsi, že dneska večer je muzika? Že jdeme tancovat? Ale já. A nebo mám jít sama? Ne, ne, to ne. No tak, no tak si pospěš, už. Slyšíš? No už vyhrávají. Už běží. No Františku, no tak ho. Už běží. A proč? Snad nechceš, abych šla tancovat s Dvořákem? Ne. No to, tak. Který to je? A teď páni muzikanti kvapí. No rychle, no rychle, no Františku. Oh, já neboha. Co já si bez něho počnu? Bylo, nebylo. Bylo, nebylo, jedno peklo. A v tom pekle měli váhu. Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je kdo těžký, ale jak kdo řešil. Nedala se rušit. Uj, pojď se mi tu nekroť a podej hlášení. Jeho nejtemnější temnosti, králi tmy, Lucifere 14. přináším čerstvé zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž, kde je kniha dýchu? Už dávno tady měla být. A myslím, že jim jíra dýchu se právě dovršila. Jak to, že jsi opustil stanoviště? Ale hlídání ještě zajišťuje kolega Netopír. Meč! Popovažoval jsem za nutné. Uhni, pachore! A tady je to. Dorota Máchalová, strana 1027, 8. řádek vlevo dole. Já vidím. 8. řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, tady je to. Jsi drží čert. No. Co to vidím? Co to vidíme? Nikdo ani hnout. Je, to je moje bota. To byla tvoje bota. No jediný pírko ze slepice, kde se tady vzalo, kocourek. Pojď sem, místo. Ukaž zuby! Zuby chci vidět! Ukaž zuby! Svoj! Ukaž ruku! A druhou! Autobus!
chodí. To je dobře. Všichni čerti. Nástup. Nástup. Co to cítím? Slepice! Ukaž ruku! Co to je? Když já jsem měl strašný hlad. Já už ti pomůžu, ať jak přišla chuť na maso. Degraduju tě na králíka! A to bylo jedno jediný pírko ze slepice. Nebýt mého včasného zásahu, mohla být zničena celá pekelná kniha hříchu. Ke kotlům přikládat teplátce Co, Dorotko, jak jsi mám poradil, no? No, výborně, výborně, a jen si berte. U nás nemusíte šetřit jako na zámku. Ano, ano, ale dneska vám to obzvlášť sluší, Dorotko. Všeho jsem nechal a hned jsem spěchal vyjádřit vám upřímnou soustrast. Vždyť jste mého tátu ani neznal. Běž spravit střechu, zatéká. No tak rozuměl, no počkej, kam jdeš? No ještě nemáš naštípaný to dříví. Teď vám ho naštípe no. Tady pan správce. No co? Já se vrátím, až vy tady nebudete. No tak, ženská, pomožte mě. Co to je? No já nevím. Hrozně to páchne. Ale tohle to mi draze zaplatí. Rychle na zámek za knížetem. Já mu ukážu. Tak jsem opatřil ten zatýkač na toho vašeho nevlastního synka. Stačí, aby to pan kníže podepsal a zanedlouho bude celý mlín náš. Chci říct si váš, ano. Na doživotí. Doživotí. To je dobré. Dobré, že? Ano. Ovšem, nebude to jaksi zadarmo. No, ale to nemuselo no, být, ale ovšem měla byste mi také proknížete. On je totiž na peníze hrozně hrd. Adélko, jsi mě. Angelino, počkej. Angelino, a mám. No podívej se, co jsi udělala. Roztrhla jsi mi moje jediné šaty. Angelino, nezlob se na mě, já nechtěla opravdu. Pojď, prosím tě. Třeba to půjde nějak zašít. To určitě. Pominuli velkoryse, že ten člověk chtěl zabít mě? Mě chtěl zabít. Nemohu pominout, že okradl svoji nevlastní maminku, těžce, přetěžce zkoušenou vdovu, okradl jí, utekl a víte, co jí nechal na krku? On jí nechal na krku celý mlín. No a co já s tím? Mám jí synáčka snad převychovat, nebo co? Nám by stačilo, kdybyste ho vsadil do vězení, protože to nepředstaví... Co říkám, nepředstavitelně nesmírně nebezpečný člověk. Víte co, přijďte s tím až někdy jindy, já teď nemám čas. Říkáte synáček, zlobí? Ano, jsem jen slabá žena. Mám strach, aby mi ještě něco neudělal. To mě povídejte, s dětmi jsou jenom starosti. Ano, ano. Tady, prosím, kdybyste papa, tady... Papa, teď už přece uznáš, že potřebuju na nové šaty. Ale, tady, prosím, tady.
co udělal ten Petr Máchal, že ho chcete dát zavřít? Ale děti! No nedovolíte, laskavě! Kdyby vaše ruka uchopila nejjasnější prst a ráčila se tady co nejjasněji podepsat, tady prosím. No tak, podepiš, papa. No. Doufám, tatínku, že nejdříve zjistíte, na čí straně je pravda. Prosím. Pravda jasnosti, jaká pravda, že? No, tady hezky, čitelně, tak, sličný Josef. Josef. Ano, tak. Stráže. Vy pami toho nezdárného jinocha Petra Máchala do večera přivedete na zámek. Tady je vše potřebné. Babičko. Hochu zlatej, takhle se nechat ošidit a všechno jí tam nechat. Kam si dal rozum, Petře? No ale všechno jsem jí tam přece nenechal, babičko. Podívej, tenhle ten prstýnek je po mé mamince. Ten dám jednou své nevěstě. Neumíte pozdravit? Dobrý večer. Hej, to jsem. Jo. Řekni sám. Podle rozhodnutí jeho veličenstva jste zatčen. Ne! Zatčen a proč? To vám vysvětlí na zámku. Tak. Co? No, co si to dovoluješ? No počkej! A pozdravujte pana knížete! Co? Počkej, Máchale! Musíš zmizet někam hodně daleko, Petře. Ale proč? Vždyť jsem nic neudělal. Což pak takhle se můžeš chovat pánům? S pánama musíš dobře vycházet, když chceš žít spokojeně, víš? Ale já chci žít spokojeně, babičko, ale tady. No jo, no. Tak běž se schovat, za chvíli tady budou zpátky, víš? No tak? To je, co se děje, někdo ty dveře, co? Stalo se něco? No to víte, že se stalo. Celá jednotka nástup. Rozdělte se, všecko prohledejte, všecko vyházejte, všude se podívejte, někde tady musí být. Děcka, zvedněte nohy, podívej se pod lavicu. Není tady. Tak pojď nahoru, zatknete bábu a půjde do vězení místo Petra. Jdeme, pojď stará. Jdeme. Nechci! To je on, vstoupí! Ještě, přijděte ho! To je on! Ještě, paní! Vás, tak jsme se zabili. Děkujeme vám. Děkujeme. Pojďte se!
Pojďte se on je na tej hajtře tady, pojďte, zatkejte ho. Vemte jeden koně a druhého zvažte. Počkejte, vy tam zabráníte. Lituji, na něho byl vydán zatykač, ať vám nezvrhne zas. Já ho svážu. Tak. Ale to je nespravedlivé, ale... Angelino. Tak, podvez, já jeden. Podvez. Není zač. Pozor na koně, ten je tím okej. Na druhou stranu to byl přece on, kdo nám ty koně splašil, ne? Bravo, bravissimo, už je tam. A hned zítra mi necháte vystavit na zámku listinu, že mlín je celý můj. Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? První se přihlásil vraník. Mapu! Mapa! Kde? Je zevrubný plán vesnice a popis Doroty Máchalové. Pozor na peří a žádnej alkohol. Mazej! Ty taky! Ke kotlům! To jste vy? Přinesla jsem ti něco k jídlu. Děkuju vám. Zítra budeš mít co? Hlavně se netři s tatínkem. On není zlý, ale nemá rád, když se s ním někdo hádá. A bude tam taky tvoje, totiž vaše sestra? Angelina, bude. A jak se vlastně jmenujete? Adélka, ale já už musím jít. Tak nashledanou a ještě jednou děkuju, Adélko. Já jsem věděl, že přijdete. Angelino, ozvěte se. Angelino, chtěl jsem vás jenom vidět. Aspoň chvilku. Co by ti to udělalo, kdyby si za ním zašla? Myslí pořád jenom na tebe. Za takovým chudákem? A do vězení? Nevím proč. A co bych z toho měla? Zítra bude mít co? Bylo by dobré, kdyby si promluvila s otcem. Na tebe dá. Adélko, víš, co je tohle za skálu? Čertová skála. Pojďme se tam podívat. Ale Angelino, víš, že s takovými věcmi se přeci nemá žertovat. Ale Adélko, nebuď jak malá. Hop. Hopla. Já. Adélo, pojď! Co si to dovolíš, ty zloději? Odpusťte krásné stešně, ale já měl hrozný hlad. No a když jsem tady uviděl tu svačinku... Svačinku? Vždyť to bylo pro nás obě na celý den. Nechám tě zavřít. Děkuji za pohoštění. Spanilé slečny. Kde jsi to vzal? Dukáty jsou pravé. Víš, co já ti říkala, abychom nechodili sem v čertově schále. Na čerty začnu věřit, až nějakého uvidím. Dřív ne. Ješ? Ješ? Ješ?
To máme ale dneska krásný počasí, co? Pojď, mama, mama, pojď, pojď, teda, potvora, chlopata, to byla ale návštěva, pojď. Jaká pak, já jsem pro vás návštěva, já jsem tady víc doma než vy, přišla jsem kvůli Petrovi. Ale to všechno ten správce, no kde pak já, no vždyť já mám přece Petra ráda, no vždyť ho tady potřebuju. Ale Petr, já jsem zítra chtěla zajít na zámek a poprosit, aby ho pustili. A víte co, no tak já tam zajdu hned, ale kdybyste byla tak hodná a počkala mě u toho vaření, no já jsem tady hned. A je to mama! Dejte pryč to závaží, neměl hlade v kopli, fuj! Může mi někdo vysvětlit, co tohle všechno má znamenat? To bych taky rád věděl u všech času. A? Jak to, že neklesá? Váha je v pořádku. Jste Máchálová z Helhoty pod Čertovou skalou? No to bych byla. No to je. Ukaž, kde to je. Mapu! Ukaž. Volni se. Tady, prosím. Jste Máchalová Dorota? No? Ne, to je Mailka. Já jsem Máchalová, ale Anna. Já jsem Petrova babička, ne jeho maceka. Je, vrajík. Pojď sem, místo. Zbavuju tě hodnosti vrajíka. Zítra si ke mně přijdeš pravlčí ocas. Sundejte ji, kam čert nemůže, nastrčí babu. Fuj, holoto, pekelná. Poneste ten rám. No ale co teď s ní? No co? Když jste mě sem donesli, tak mě taky odnesete, ne? A to teda ne, peklo, není žádný holubí. Jo, velice správně řečeno. Podle pekelného řádu, co peklo jednou schvátí, to už nenavrátí. No to je teda pořád. Leda, že by zde přítomná Máchalová byla ochotná vraníku omilu nás odpracovat. Co? No, tak co pak mám s váma dělat, že jo? Stejně mě neodnesete. Ale hlavně, že tady máte teploučko. Víte, u nás na hoře je topení hrozně drahý. To my si tady topíme. Úkol je jasný, jo. Přinést do pekla Dorotu Máchalovou, rozumíte? Dorotu Máchalovou, nebo se nevracet. Dorotu! Kdo se hlásí první dobrovolně? Cože? Ty se ještě opovažuješ po tom všem? Ale když já jsem myslel... Mlč, nemyslí, nebo s tebe udělám žížalu? S tebe taky, kdybys to potřebovali jako sůl. Jo, na myšlení jsme tady my, že jo? No ty rozhodně ne, drápane. Že ne? Ne. S dovolením, pane Lucifer, že jsem tak směla, víte, ale já na vašem místě bych zrovinka poselala toho, co to poplet. Bude se aspoň víc snažit, no. Je to sice Janek. No ale... právě, je to Janek. Ale já jsem se naučil nové převlek. Ukaž, dívejte. Doufám, že si uvědomuješ, že brát na sebe cizí podobu smí jedině kníže pekel. Právě. A no samozřejmě, ale podle pekelných řádů se převleky měnit můžou. No, vidíte, jak se Janek snaží. Pokud už to tam zná, tak se vzpěte. Jenaby! Jo. A řekně. Thank you.
se šperky ukradl své nevlastní mamince a poté utekl ze mlýna. To není pravda, to jsou moje věci. Dala mi je maminka, moje pravá maminka. Lže? To jsou moje věci, to on mě ukradl. Proč by jinak utíkal z domova? Starala jsem se o něho, jako o vlastního. Ano, ano, je to rebel. Při zatýkání tři vojáky zranil, dva zamožnil a jednoho dokonce zesměšnil. Kterého? Nic jsem neukradl, to jsou moje šperky. Zeptejte se babičky, a proč tady vlastně není? Protože jí odnesl čert! Na vlastní oči jsem to viděla. Sám vidíte jasnosti, jaká je to rodina. Peklo se nikdy nemýlí, to je důkaz. Navrhuji zavřít ho na doživot. To jako dokonce život? Na doživotí dokonce života. Angelino, řekni něco. A ztrátu majetku. Spravedlnost je spravedlnost. Já teda nevím, co Petr Máchal udělal nebo neudělal, ale nám s Angelinou zachránil život, když zastavil splašené koně. Chcete snad říci, když prchal před spravedlností, ne? Správně. Ať Angelina řekne, jak to bylo. No tak Angelino, mluv, čekáme. Já nevím, papa. Já jsem byla rozrušená. Angelino! Jasnosti, já osobně žádám, aby... Ne, já bych chtěla, aby šel na vojnu aspoň na 10 let. Můžu, zastavte ho! Ale já ho skročím. To je málo, má do životí. Nejde tak na 12. Tak dobrá. Tak vyhráli jsme. No, pozor! Na co? Já ti rám na co, ty gauner jeden. Máš čestí, že ti to stojí. A toto jsou přišitý knoflíky? Co? No to... A ještě ti to spadlo, pozbírej to. No, no moc nečum ty. Krásno. No, co s tím? Sakra, no. Tak já to zaberu asi, ne? Neber to a jdeme. Já tě naučím, počkat, bude pořádovat. Nechápu, jak jsem mohla žít tak dlouho po Selsku. Zavřete oči, Dorotko. Už? Ano. Ježiš, jedině, pator, jedině, pator, už zase. Ten člověk vypadal jako... Jako čer. Jako čer. A bojí se peří.
děkuju, já nebudu. Podívejte se, tomuhle fajnovkovi nechutná naše pivo. Dobrý. Dobrý, říká dobrý a přitom se ani nenapíl. Ochutnat znamená hochu vypít. Celý? No celý. A dám ti ještě jedno. Tak pojďte, přátelé, vsadím se, že dneska navrhujem nejmín 10 odvedenců. To je plná hospoda. O 2 kořálky, kaprále. O 3. Hospodo, nalej jadu dneska. Já se zeptám tady, jo. Dej se ten povolávací rozkaz. Děkujem. Tak, tady se to nese, pánové. Tak, děkujem, děkujem. Dej mě brko. Je to na té vojně. Tamhle jste na opravdu není žádná práce. Ty nechcou jít? Nechci. No my vám to osradíme. A co bys chtěl si na té vojně dělat, člověče? Vojna! To je samá přelídka, samá vycházka. Děvčata a hlavně peníze. Zlaťáčky. Tak pojď tady to podepiš. Jak to chrentání a pojď. No, když já neumím psát. To nevadí. Jo, mám kalamu. No, vím to. Dej se palec. No a je to, no. Tak a napijem se na to, pánové. To je dobrý. Tak. Pojď, to je dobrý. To byste to domov nosil, košila. Trenky snad. A co takový ještě má? Na ruci. Vocas, vocas, zvlka snad, co jsi se mě dělá, srandu nebo co? Já tě ještě... Stavej! Co koukáš, co? Je já. To je návštěvička, ty kašpare, co to máš na sobě? No, když já jsem myslel. Mlč nemyslí. Kde máš o co? V šatech. V šatech, já ti dám v šatech, v jakých šatech? Spálili ho vojáci s těma šatama. U všech hrohatej. Necháš si spálit ocas a ještě se necháš naverbovat. Ode dneška. Nejsi žádný černý, ne. Ale obyčejný smrtelník. Ne. Peklo se ti navždy uzavřelo. Ne. Milost, jeho nejtemnější temnosti, milost. Já udělám všechno na světě, abych to napravil. Milost, pekelný kníže. Já slibuju, že už nikdy nebudu pít. Co to tady stváříš, ty robitku? Co to tady krákáš? Co to má být? Puste mě, teď já nejsem žádný voják, já jsem čert. Cože? A musím donést do pekla jednu mozlou vdovu. Jože, co si se mě budeš dělat sradu? Já ti naučím vojnu, ty staré voják. Tak 5 minut vám dáváme, chvíli na výdech. Tak, vážení přátelé, naše jednotka rychlého nasazení vám teď předvede Machinen Marš Pořarová. Na nožstvo, pozor!
na rámě zbraň. Raz, dva, tři. Výbor. Se dívejte na ostatní člověče. Takhle bude na rámě zbraň. K noze zbraň. Raz, dva, tři. Na rámě zbraň. Raz, dva, tři. Ty to máš čestí. Vlevo bok. No poslouchej, člověče, včelím zad. Čelím zad, jak bys chtěl pochorovat s těma ostatníma. Pochorem chod, pravo zatočit. Raz, dva, raz, dva. Seno sláva, seno sláva. Raz, dva, raz, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Zastavit, stát, raz, dva. Kriste, to jak zblití tu netu. Vystupte, člověč. Jméno, hodnost? Čert hodnosti vraníka. Teda vlastně vlka. Když se mě budeš tropit ještě blázni, já tě naučím. K zemi. Vstyk. K zemi. Vstyk. Pojď do zahrady. Počkej. Tohle je mnohem zajímavější. Jestli strháš střeva, ty kamudere. Nástup k zemi. Stik. Nosek! Zvedej tu čínky, šokromíte. Palbě zbraň připravit. Raz, dva, tři. Vlpče jeden mezi lidi. Čum zahod zbraň. Kriste, pane. Báchale, bratře se, báchale. Báchale, vraťte se, běžte ho chytnout. Báchale, já až tě dostanu, tak tě čeká šibenice, hares a 50 ran holí navíc, jak já ho teď chytnu. Viděla jsi, ten Petr Máchal má ale dobré srdce. Aby si se z toho svého Petra nezjevila. Z mého? Víš moc dobře, že myslí pořád jenom na tebe. A ty? Právě, s mužskýma si to musí umět, ty naivko. Jau! Ja! 50 ran holí, celý den na člověka jenom řvou, vlálí ho plátě a pak ještě 50 ran holí. A to všecko kvůli tý zatracený ženský. Ty by si tady mohli uklidit, že? Prosím tě, snad si se nezamiloval. Ale ještě to tak. Ale musím donést do pekla jednu moc zlou vdovu. No počkej, a nemenovala se náhodou Dorota Máchalová? Jak to víš? No tak jestli někdo z lidí, které znám, zasluhuje peklo, tak je to právě moje macecha. Jo počkej, tak ty jsi ten Petr Máchal. No ty asi vážně budeš čert. No to bych prosil. Když vlastně já už žádný čert nejsem. To bych musel mít zpátky svůj vlčí ocas. Vlčí ocas? Dokud nebudu mít zpátky svůj vlčí ocas, tak se nemůžu vrátit zpátky do pekla. Počkej, jak vlčí ocas? Bez vlčího ocasu se nemůžu proměňovat. Tomu nerozumím. No prostě, bez ocasu ani ránu. Nástup na úplnit stájí. A mějte sebou. Já to porád něco. No počkej, mohl by to být ocas mrtvýho vlka? A to víš, že jo. Živý mu bys ho taky těžko řezal. Možná bych o něčem věděl, ale potřeboval bych se dostat z kasáry. Počkej, mám nápad. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkný zařízení. Víš, co by se dělalo? Nic. Nic. Opravdu nic? No opravdu nic. To jsou teda věci. Ano.
Podívejte jasnosti, jak princezně Angelině ty nové šaty sluší. Sluší, no. Pokladna je prázdná, no. Na hlavu nám padá strop. A my si za vypůjčené peníze pořádáme ples. Angelino pukrlé na toho zelený. Jo. Ano, papa. Všechno bude tak, jak jsme se dohodli. Ano, jo. Angelino pukrlé. Princezna si vezme toho nejbohatšího prince, zaplatíme všechny dluhy a ještě nám něco zbude. No, Angelino, líbí se ti některý? Líbí se vám některý? Ale který z nich je nejbohatší? Který z nich je nejbohatší? No který z nich je nejbohatší? Ale tyš! Já to zjistím. Prosím, na hostinu, prosím. Který z nich je nejbohatší, už jsem zjistil. No, jsem zjistil. S dovolením. No. Podle starodávného rytířského zvyku bude princezna vrhat zlatým jablkem. A u koho se to jablko zastaví, ten se stane jejím ženichem. No, ale to není zlato. To ne, teprve to pozlatím. Já to pozlatím. No ale co když se zakutáli k nějakému chudákovi? Ano, ano. Tato koule je ve skutečnosti železná. Jo. A tenhle kámen způsobí, že se zastaví u toho nejbohatšího prince. Neodtrhnete víc. Zkuste sám. To nejde. Já sám. Co to je za kámen? To je kámen z magnetové hory, který k sobě přitahuje všechny železné předměty. Prosím. Je. Promiňte, říkal jsem všechny železné předměty. Je. To je zajímavé. Bravo. A hele, důstojníček. Dneska vám to obzvlášť sluší, princezno. A dokonce galantní. Ale jak to, že jsi mě ještě nepožádal o tanec? Dovolte, abych svou chybu napravil. Už dávno jsem vám chtěl říci, že... Dávno? Ale já vás přece vůbec neznám. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Co si to dovoluješ? A kde jsi ukradl tu uniformu? Stráže! No tak stráže! Ale Angelino, ryce nic nestalo. Princezno, chtěl jsem vás jenom vidět. Petře, díkej se. Děkuju, Adelku. Utíkal jsem. Já. Tak vy, princi, byste chtěl naši princeznu? No, dám za to cokoliv. A jistě. Tak si strčte do boty tenhle kámen a bude vaš. Podle starodávného zvyku rozhodne o ženichu princezny spravedlivě toto zlaté jablko. Ke komu se zakutálí, ten ji dostane. Za ženu. Pomoc! Tatínku! Gratuluji, zvítězil jsi. Já to řeknu tatínkovi a on vám vyhlásí válku! Ano. Odneste ho. Potřebuji trpát. Ne, okamžitě mě vydejte tu věc moty! Ano, pánové. Okamžitě! Já to řeknu tatínkovi a on vám vyhlásí válku! To už se těšíme. Co
budeme dělat? Ještě, že máme silné vojsko. No jo, to jo. A zítra máme přehlídku. No. Cože máme? Přehlídku. Přehlídku máme, jo? Přijďte se podívat. Jo. No to já přijedu. Tak máme přehlídku, na to se musíme teda ukázat. To jistě přijede i ministr obrany. Tak, družstvo Nástup. Družstvo Nástup. Ježišmarja, kruci, kdo na metr, kde jste? Alarm, poplach, Nástup. Přijede aj Stropnický, do kde se jim lavke račte. Zadní, já mám udělat teď vojnu, že se z toho... No, já ti... Maria, co to bylo? To byl kanon. To bylo brzo. Kaprále! Tomu hlavně říkáte silná a neohrožená armáda? Běžte! Já vím kam, no Bachale, vraťte se! Bachale! Stoj! Běž tam! Koně mě dones! Kriste, pane Krop, koně mě dones! Ježišmarja, já už ho pěšky nedoženu! Máchale, ty mu čekáš vybědnice! Koně mě doveste! Zas v obrácení, otočte mě! Koně mě otočte! Není čas, vedu ho za uzdu a jedem! Dorotko! Tady! Já nechci! Vojáci! Co chceš? Vojáci! Do pekla jsou! Tady jsou! Pojďte za mnou, já už je vidím! Pojďte! Petře! Tudy! Dělej, vojáci! Rychlo! Pojďte! Tamhle hně jsou! Běžte! Tam běžte za jim! Co je? Jak se to zavřelo? Jak se to zavřelo, kluci? Kdo na metr? Máchale, tebe čekáš v nebenice! Tak tam je, já jsem je viděl, tam je zlý! Nejde to! Nejde to! Sakra, ukáž, to bych se na to... Ha! Ne! Jste, teď jsem se ještě zlomil vrcajk! Kluci! Pojďte jim nadběhnout! Tam, musíme je chytnout! Babičko! Ahochu zlatý, ani nevíš, jak jsem ráda, že tě zase vidím. Je to dobré, klesá! Je naše! Chopte se jí! Jen si jeď! Je! Strhla na váhu! No. A co s tím uděláme? No hlavně mě tu nějaký čas nechte. Nahoře mě chtějí obětí. Když budeš mít dost peněz, ničeho se neboj, tam se z toho za peníze vylížeš. Teď mě nechci. Pojďte mě nechci, ne. To je ultimátum. Buď to vím, mám do měsíce vrátit všechny peníze, které jsem si vypůjčil,
nebo nám vyhlásí válku jméno 9 knížectví. Kolik jde? Kde mám ty peníze sehnat? Co takhle? Prodat zámek. Nezbláznil jste se prodat střechu nad hlavou? Otázka je, kdo by tu barabiznu koupil. Barabiznu? Ty tenhle zámek postavili moji předkové už ve 12. století. Ferdinand Sličný a Josefa Šílená. Já bych možná od vás ten zámek koupil. Ale jenom samozřejmě kvůli vám. Čert nikdy nespí. Tohle u nás za pár dní. Člověče, jak si to představuješ tady u nás v pekle? Chceš nám zkazit dobrou pověst? Víš ty co? Vyber si tři přání a koukej mazat zpátky na zem. Je to přání už náš, Petře. Vezmi mě zpátky domů. To víš jo, babičko. Ale co dá? Počkej, tohle to si přej. No k čemu takový odřený kabát? Je kouzelný. Ten, kdo ho nosí, najde, protože je v kapse dukat, když tam sáhne. No a co bys si přál ty? Já bych si nepřál nic jiného, než si dojít na zem pro kaprála. Tak do toho jdu s tebou. Jo. Dobrá, nemám námitek, aby si vzal ten kabát i s babičkou. Co se Janka týče, pustí ho s tebou. Ale jen pod podmínkou, že mi s kaprálem přinese i správce ze zámku. Jo, dobrá. Ale neoběsí mě tam na zemi? Když máš na sobě ten kabát, jsi chráněná osoba. Obleč si ho. Ale nezapomeň, jakmile ho sundáš, ztrácíš nad ním veškerou moc. Tak co, můžeme jít? No, ukaž se. A můžete. Tak kam půjdeme nejít? Pro správce anebo pro kaprála? Já nejdřív domů zadělat na buchty. Přijďte. Jo. A my půjdeme do hospody. Do hospody? Do hospody ne. Vy tam začaly všechny ty moje problémy. Tam už si nedostane ani Lucifer. No tak dobrá, já se tedy půjdu obětovat do hospody a ty můžeš zatím hlídat venku. Ty seš tak hodný. Jak to, že tě poznali? Mně? Podívej se na sebe. Ano, dal bych si bramboračku a prosím bych plný talíř. Ano, prosím. A vepřový, to se zelím. Ano. A gulášek s chlebem. Ano, s chlebem, ano. A tvarohový knedlík. Ano, tvarohové knedlíky, ano, ano. A máte čím zaplatit? Služebník vaše blahorodí, račte odpustit. Ale na první pohled jsem si myslel, co? No, že jste čert. Kdepak, já nejsem čert. Ne? Ne, já jen tak vypadám. Čert.
můžete posadit. Hned to bude. Vemte si, jsou vaše. Pane správce! Pane správce! Co říká? Ne, no, co říká? To musí být cizí? Všude rozhazuje dukáty! Dukáty? To by bylo, aby z něho něco nevybavil! Každý mu přidává tolik dukátů, kolik kdo chce. Ale prosím tě, Angelí. No asi je to blázen. No tak vidíš. Převleč se za chudáka a běž za ním. Ale já přece. No přece si nenecháme ujít takovouhle příležitost. Dobrý večer. Tak. 81. 81, děkuji. 82. 82, ano, děkuji. 83. 84. 84, ano. Promiňte. Prosím, prosím. Dále. Víš, kdo to je? To je správce. A já vím. Já mu seberu ten klobouk z prke. A já ho chytu. Tak kde jsme to skončili? Je 80. 81. 81, děkuji pěkně. 82. Děkuji. 83. 83, ano. 84. 84. 84. No, to si to dovoluješ, ty? Ha, ha, ha. Ha, kde mám to péro? Ha, vidíš to, brko? Pro všechny případy jsem si pořídil dvě. Vážený a šlechetný, vy mě to nebudete možná věřit, ale já jsem ten největší chudák v celém knížectví. Všichni mě šidí. Děti, zpráv, co? Ne, tedy chci říci, že mám jenom samé dluhy. A co byste rád, pane kníže? Jak můžete vědět, že jsem, že nejsem? Nebudeme si hrát na schovávanou. Kolik byste ode mě potřeboval? No, 20 tisíc dukátů. No já vím, no je... No dobrá, máte jednu. Je. Ale pod podmínkou, že mi dáte svou dceru za ženu. 30. No dobrá, pohovoříme si. Já vím, je to hodně, no ale... No já vím, ale já nevím, o co jde. Ale ne, že bych měl strach, ale potřebuji jistou pomoc. Pomoc? Mám takovej dojem, že mě chce odnes... Čert! Nevadí, já už něco vymyslím, pojďte. Ale nic nevymyslíte, ale jo. Já to mám vymyšlený. Ale ne, pojďme. Petře, už vím, kde je správce i kapela. Jak to víš? To slyšel jsem, jak se domlouvali. Ale pořád mají to brko. To nevadí. Je ten zámek na dveřích bezpečný. Jo, ten, no jo, ten je, ten se dá zamčit jedině zvenku a tam hlídají vojáci, tam jsou, to co je tady bezpečí. Jo, no, to je dobré. Tam jsem tady. No to je to, je, kaprále, je, kaprále. Je. Počkejte na mě. Zdá se, že jsme ho nezkásli. Tady jsme bezpečí. Jo? Tak to jo. Tak,
Pro tohle hloupé knížectví nás bylo vždycky škoda. Škoda! Musíš si ho vzít, jinak nám nedá peníze, když se trochu umije a oblékne. Nebudu se mít ani oblékat. Ale princezna si nemusí vzít takového, jaký jsem. No to, takovýho obludu si v životě nevezmu! Angelino, knížectví! Ne, vyloučeno! Knížectví je zadluženo, Angelino, neurážej! Kdyby se s takovouhle příšerou nemohla ukázat mezi lidmi! Angelino, prosím! Dobrá, jak myslíš? Ne. Děti, pro boha vás, prosím, děti, vždyť bude válka. Papa, tak až si ho vezme ona. Papa. Já svoje slovo dodržím. Dám vám svoji dceru za ženu. Ale přinese oběť. Velikou oběť pro knížectví a pro rodinu. Dobrá, nashledanou. Počkej. Chudinka malá. Jak ona si zvykne. Ale... Jeden pro nás a jeden pro knížete. Jeden pro nás a jeden pro knížete. Jeden pro nás a jeden pro knížete. Sáhni tam, Petře, ještě jednou. Budou se ti hodit, až budeš rozjíždět mlýn. Tak dobrá. Tak ještě jeden pro nás. A ještě jeden taky pro nás. A ještě jeden každému z nás pro štěstí. Na? Zítra půjdeme na zámek, babičko. Budu se totiž ženit. Děkuji ti, Lucifere. Moje dost. No jo, jsou pravé. Přišel jsem si pro svou nevěstu. Tak tohle si beru já. Když jsem žádal o ruku vaší dcery, měl jsem na mysli tady Adélku.
Jo, tak tuhle... A tu si také chci říct za ženu. Je děti. No prosím, a já zůstanu na voce. Ale já snad něco vymyslím, Angelino. Děti moje. Ale já chci ženicha hned. Ale si jistě, hudba prosím. No jak já k tomu přijdu? Ale prosím tě, Angelino. Děti, to mám radost. No, no. Promiňte, smím prosit? Dovolíte? Ano, jistě. Angelinko, tady tanečník si tě žádá. Je dobře, že jste si nevzala toho mlináře Máchala. Co byste tomu řekla, kdybyste si vzala třeba knížete? I kdyby to byl sám kníže pekel? Klidně, já totiž na žádné peklo nevěřím. V tom případě prosím. Petře, hodně štěstí. Janku, a vždy to je. A nebo... Ono i u nás nebude špatně. Janku! Tak já už musím. Janku! Tak děti, pojďte, půjdem. Ať už peklo bylo, či nebylo, bylo vymýšleno dobře. Když se kolem sebe rozhlédnete, vidíte, že ještě dnes spoustě lidem peklo chybí. Víte, ono není dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno. Moc děkujem.
Dobrou noc! Ty, tak to mi nemusí řešit švihat, ber to jako konstruktivní kritiku, neber to jako nějaký... Ježišmarja! Bylo to blbý, jak jste furt plandali okolo té... Tady jsem měl někde botu. No, ale víš, že jste... Ne? To bylo jinak, jo? Erupce. Se říká erupce. Ne, to jsem ještě neviděla. Ty jsi to poznala? Nekece, tak tam čemu chceš jedinat? Tam na vody hrála jenom. A Marko, to jsi jediná, která mám nový brev. Jo. Máme špendlíky nějaký? Už dochází. Jako normální nebo situace? Normální. To se tady takhle půjde. Úplně jsem si říkal na ty... Uročku 17. Pískala jako pískala. No, ty to tři, čtyři, minus, jedeme. No, to nějak regulovat. No, a já mám ještě pořád ty... No, protože rozbít si brejle, to je dost... Ty spadneš dolů. I s tou betnou. Ty všechny rozdvojky, ať jsou. A ještě ty pro něčeho oblíkat, tak ty všichni tady chodí hodně všechno oblíkat, já nevím, co to má znamenat. Já nevím teda. Dělám teko. Dělám teko. Normálně. Ty mě co nesledujete? Jako přehlídku. Petr ještě taky od někoho jiného. Koupil jsem si... jak se jmenuje? To jsou dvě smradlavý. Nejsou smradlavý. Já jsem řekla, či to není. Nejsou smradlavý. Jsem jej takhle dvouma prstama oddělala. Byly doby, ale dneska zrovna jsou boňa. Dneska jo, zrovna. Jsem si je vytáhl z pračky. Ale kdo mám kalhoty? Šandorka, tohle je to. Jsou od Šandorky.
aspoň. No tak ne, to je moje, ale ne kalhoty. Co panoši? Vidíme, no. Dneska to bude i ze zákulisí. Věci, a tady to kam dáváš? Tam bylo vidět zákulisí? Co? Ne, ne, ne. Tady. Jo, jakože... Jo, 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 to je co musí, ale jo. Tak, no, teď už nikdo nemůže říct, už vypadáš. Já čekám na to, na... Tohle je taky tvoje, Janku. Pracuješ a i tak dozvíte? Ale ještě potřebuju kalhoty. Přijel z nich vůbec? Přijel z kalhoty? Jseš si tím jistý? Takže může možnosti. Petr tady chodí na haty, Stáva tady chodí na haty, to je hrozný trmatatama. Aha, ty pojď to radši oddělat. A co? Že tam nemáš stát, ne, asi, že na to by nikdo není vydali. Já tady mám koně. No tak a kdo ne? No počkej, tady lidi nejsou, že nemají. A co je tohle? Používám na to Power Director, od toho Cyberlink, co tak nejlepší. A teďka je třináctka, ale oni to kurvy mají tak jako docela dobře ošefovaný, že čeká na nějaký rozumný krejk. A tu tyčku? Nebo by se to mohli koupit, že to je tak jak prase. Ta plnej vál stojí 650 dolarů. To je úplně neuvěřitelné, to nedáme. Já se kvůli pravětí zhupnu, pravětí hubě musel rozjet ještě počítač s péčkama, protože ten Vegas už nezvládí na sedmička. Tak máš nový Vegas, jo? Ale tady jde o... Vepředu se ptám, no, počkej, jestli... A co máš za procesor, nebo kartu grafickou? No takhle, no. To se odvíjí o to. Třeba Power Director používá grafiku a procesor dohromady. Ale třeba já mám Intel Core 5, jakoby před minulou generací. A NVIDIA mám GeForce, počkej, co tam mám, no času, 640, a není to úplně pohl, ale není to taky žádná pecka. A jedno dvouhodinové divadlo, mě na tom trvá to jsou tak 8 hodin. Jo, to jsou mý. Ale no, tak o to ani tak nejde, o to komprimací, ale to stříhání, to by trvalo týden, tam, titulky, co se nejde. No tak ty ústřihneš začátek, konec a přestávku, nebo s tím děláš ještě nějaký? No ne, právě, že to stříhání jakoby tady na tohle, ale já jsem myslel jako, třeba jsem, ty jsi viděl na YouTube to moje, takový ten klip na to pro DJ? Ne, já jsem se na tom tvým kanále jsem dělal většinu nějakých těch videí, včetně nějakých zapisů. Ale mám to jako jednotkový prostředí, takové prostředí, no, to jsme měli. Jo, já jsem viděl, ale jo, tohle ta hupačka, ty hodně, Kdybínek tady máš, rohy tady máš. No já jsem totiž nezískal úplně ty starý, nebo ne všechny videa jsem získal potom. No tak mohli to někdy jít, jo, tak 10 let. Ten to je z VHS, většinou takový, a on je říká, že to má, nebo výčka nějaký. A tady ten novej Power DVD, teda Power Director, že to umí jako komprimovat v lepším čase, tak se na něj nějaký přiznám. Je, to se jako ještě to. To se předvěděl. Udělej. Ženská hlava. To měl vzít, když se tam převlíkali, jak tohle dělal obdivu a hrozně. Jo, prej. Tohle je, počkej, jak to říkal. Že proto vzal jen to divadlo. Tak co, nevíděl se spod třetí. Tak vás byla legrace v jiných místech než po první a po druhý. Ty nejmenuji. Má nějaký problém s ocasem, ne? Nechyběl tam ocas? Jo, chyběl. Kde? No, Standa neměl v batohu ocas. Aha. No, on ho tam měl, ale přihrádce, tam je přihrádka, víš? Ne, on u něho někdo nějaký hodil. Ne, to byl ten druhý. A jo, oni jsou dva. Oni jsou dva? Kařička jsou taky tak si ho připích k těm trenkám červeným, já mu povídám. Přiší to k tomu a řekni trenky a ještě z toho čumí vlčí vlčí. Tak dej ten kacej do nic. No tak nějaký co? Než to dá. Říká, v těch světácích máte problém se obnažovat do trenek a ono to...
Tak obnažovat to nemáme zase tak problém. Horší to zpívání. To se radši vyslyšel do náha, než bych zpíval. Já vyberu nikoho, Pavlík, bere mě. Lidi radši postaví se docela vtipný. Ale už jde dost vtipně. Tady se ještě nahrává, lidi, jo? Chtěl bych upozornit, že makejte, protože se nahrává všechno. Že jedeme nějakou stu, nějakou stu, protože Pepi šeci. To už jsem říkal minule. Už tam můžu dát koníky? Mám takový pocit, že já jsem si ty hadry jedinej snad prál. Hlavně já jsem si dneska nevím. Tak stojíte na ty kamery, každý jde domů, každý ho, až se tačně pustí. Bebe krutá. Jdu tam za oporu, tak jsem to radši vyklidil. Pro mě musí ta pěta. Já to vezmu dávole. Ale to se nám hodí testry za horizont. Co se nám hodí? Moje boty! Ta horizont čekal jsem víc. Je tam vír? Teď vám nespadne závaží na nohu. Tam je to vážina. Dejte pryč to závaží. Jo, tam je to vážina. Marie, pojď se mu pojď, je tam ta kniha, tady v kompoutu. Ne, ale tak ne. Ne, jo, ne, on už unese. Tohle, kudle, kde je bedna elektrická? Tak, už je pryč. Tak, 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 t